Dobrý den, dnes si ukážeme, jak nabrousit nože Jaxel na našem originálním brousku. Z brousku nejprve sejmeme víko a zde vidíme dva brusné kameny. Ty kameny mají nastavený úhel 15 stupňů, což je úhel, pod kterým se brousí japonské nože. A já na tomto brousku brousím zvlášť levou a pravou stranu. Do nádobky si nalejí vodu. Stačí tolik, aby byly kameny ponořeny ve vodě. Nasadím víko a nyní táhnu 10krát k sobě a brousím levou stranu. Je potřeba dbát na to, aby ten nůž jste měli kolmo nasazený a jediné, co dělám, je, že plynule táhnu k sobě a brousím v tomhle případě levou stranu. Nyní nabrousím druhou stranu, opět 10krát plynule táhnu k sobě, držím kolmo a protahuji nůž. Na závěr ještě projedu dvakrát jednu stranu, dvakrát druhou stranu a jednou. Teď by měl být nůž nabroušený, vyzkouším na papíru a vím, že ho mám opět ostrý.